Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. A ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale nota. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne? Nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. A co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašné. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš?